Hluboko v džunglích střední Ameriky se člověk pustil do křížku s přírodou a vytvořil inženýrský zázrak. Historie tohoto zázraku pokračuje a dodnes budí úžas. Jeho rozměry přesahují veškerou představivost. Jeho cena byla zaplacena tisíci lidských životů. Je to i křižovatka světové ekonomiky. Aby ji ochránila, vstoupila Amerika do války. Je to superstavba zvaná Panamský průplav. Česká televize uvádí americký dokumentární seriál Konstrukce pro 3. tisíciletí. Panamský průplav. 20. prosince 1989. Pod příkrovem noci napadlo 20 000 amerických vojáků malý středoamerický stát Panamu. V nočním tichu rušeném střelbou se útočníci snaží najít generála Manuela Noriegu, krutého diktátora Panamy, podezřelého z obchodu s drogami. Čtyři dny na to se Noriega vzdává a Spojené státy oznamují své vítězství. Amerika ale neriskovala životy 20 000 svých vojáků jen proto, aby uvěznila jednoho muže. Noriegovi spáry ohrožovali v Panamě jednu z nejdůležitějších superstaveb světa. Panamský průplav. Zrodil se v kruté bitvě člověka s přírodou. Stavba byla zahájena na samém počátku 20. století, kdy se nejlepší američtí inženýři chopili své největší šance v životě a ohromili celý svět. Od roku 1904 do roku 1914 prokopávalo 40 000 dělníků vodní cestu jedním z nejobtížnějších terénů na planetě Zemi. Hloubili nejhlubší zářez, stavili největší přehradu, vybudovali nejmohutnější betonovou stavbu, jakou kdy svět do té doby spatřil. Dali stavbě svůj pot a krev. Tisíce z nich při ní položili i svůj život. Panamský průplav spojuje Atlantský oceán s Tichým oceánem v nejužším místě panamské šíje mezi Severní a Jižní Amerikou. Je dlouhý 81,6 kilometrů. Když loď vpluje do kanálu z Tichého oceánu, dvě komory u Miraflores a jedna u Pedro Miguel ji zdvihnou 26 metrů nad hladinu moře. V této výšce pluje loď 16 kilometrů kanálem vyhloubeným v horách a pak ještě více než 40 kilometrů největším umělým jezerem na světě. Když se loď přiblíží k Atlantiku, další 3 zdymadla u Gatunu ji spustí na úroveň jeho hladiny. Pluje-li loď panamským průplavem, ušetří skoro 30 dnů, tak dlouho by trvala cesta okolo celé Jižní Ameriky. Před 5 miliony let nebyl panamský průplav vůbec nutný. Vody Atlantského a Tichého oceánu se volně přelévaly mezi Severní a Jižní Amerikou. Pak asi před 2 miliony let došlo k obrovskému sopečnému výbuchu na mořském dně, který zvedl 90 kilometrů široký pás vulkanických hornin nad hladinu moře. Tak se zrodila panamská šíje. Pak přišla doba, kdy lidé zatoužili znovu otevřít dávnou cestu mezi oběma oceány. Vyhloubení 90-kilometrového kanálu se zdálo být snadné. V Panamě to ale jednoduché nebylo.
Panamská šíje je prohloubení průplavu jedním z nejnáročnějších míst na zeměkouli. Je totiž geologicky nestabilní a horské svahy klouzaly během prací do údolí. Celé území bylo a dodnes je seismicky aktivní. Je tvořeno takřka nezmapovatelným množstvím druhů hornin a terénů a je pokryto hustou, téměř neproniknutelnou džunglí. Koncem 19. století měl člověk teprve poznat, jak hrozným nepřítelem se může panamská šíje stát. V roce 1881 podnikli Francouzi jako první na světě pokus o vyhloubení panamského průplavu. Věřili si a měli k tomu dobrý důvod. Práce organizoval jeden z největších podnikatelů té doby, Ferdinand de Lesseps. Jeho autorita vzrostla zvláště poté, co v roce 1869 dokončil jednu z nejpozoruhodnějších staveb všech dob, Suezský průplav napříč Egyptem, který spojil Středozemní a Rudé moře. Suez však byl kanál hloubený v úrovni mořské hladiny. Ta se v rovinatých pouštích Egypta nalézala jen 15 metrů pod úrovní terénu. V hornaté Panamě však byla 10krát hlouběji. Při budování průplavu Francouzi přemisťovali hory, ale nemohli je odstranit celé. Pokud byste chtěli v Panamě vybudovat průplav na úrovni mořské hladiny, museli byste odstranit doslova celé pohoří. Francouzští stavitelé začali kopat roku 1881. Po 8 letech však vyhloubili jen několik kilometrů kanálu. Jejich obrovské parní bagry zůstaly bezradně stát v panamských bažinách. Nebyly to však jen hory, které způsobily neúspěch Francouzů. Nejlepší inženýři tehdejší Evropy byli poraženi také jiným, téměř neviditelným nepřítelem. Dnes víme, že moskyti přenášejí malárii a žlutou zimnici, smrtelné nemoci, které i v současnosti sužují miliony lidí. V 80. letech minulého století však nikdo nepředpokládal, že by tento drobný hmyz mohl zabíjet. Ironií je, že Francouzi se více báli mravenců. Aby mravenci nemohli lézt na pacienty, stály nohy nemocničních lůžek v miskách s vodou a právě v nich se moskyti rozmnožovaly. V obdobích dešťů, které v Panamě trvá 8 měsíců, se moskyti množili po milionech a tisíce Francouzů začali umírat. Lidé umírali na žlutou zimnici a malárii v takovém množství, že nemocnice objednávaly pravidelné dodávky rakví. Takže tam rakve byly mnohdy dřív, než nemocní zemřeli. Během 8 let zahynulo 22 000 zaměstnanců francouzské stavební společnosti. Děsivé oběti na životech však způsobily také její finanční vyčerpání. Ferdinand de Lesseps investoval do svého projektu 287 milionů dolarů a zkrachoval. Byla to největší finanční katastrofa 19. století. V roce 1903 se vyčerpaní Francouzi vzdali a prodali rozestavěný panamský průplav mladému národu, který už dokázal svou technickou zdatnost s krocením celého kontinentu. Spojené státy měly tolik sebevědomí, že věřili ve svůj úspěch i tam, kde Francouzi selhali. Američané však věděli něco, o čem Francouzi neměli potuchy. Průplav začali budovat ne pomocí bagrů, ale se zkumavkami. Stavbu měl vést ne inženýr, ale lékař. Armádní lékař plukovník William C. Gorges přijel do Panamy v roce 1904. Byla to kontroverzní osobnost. Mnozí doktoři jeho neortodoxní metody léčení odmítali. Tyto metody se ale výborně osvědčily na Kubě po skončení španělsko-americké války. V Panamě Gorges shromáždil svou výzbroj. 3000 nádob na odpadky
4000 kbelíků, 1000 smetáků, 2,5 tuny mýdla a 120 tun insekticidů. Vyslal bataliony dělníků do ulic a do bažin v panamské džungli s rozkazem hubit moskyty všude, kde se vyskytnou. Gorgesova armáda pokryla každou louži, jezero či bažinu. Všechna místa, kde se moskyti rozmnožují, 1000 litry ropy, aby udusila jejich larvy. Dělníci dezinfikovali celá města znovu a znovu. Asanace trvala rok a půl, ale o Vánocích roku 1906 žlutá zimnice a malárie zcela vymizely. Až do dnešních dnů zůstává oblast kolem panamského průplavu územím s nejmenším výskytem tropických nemocí na zeměkouli. William C. Gorges byl jen prvním z mnoha vynikajících mužů, kteří se chopili budování panamského průplavu. Byl to úkol, který měl prověřit hranice všech lidských schopností. I bez moskytů byla totiž Panama hrozivým geologickým problémem. Američtí inženýři a dělníci věnovali budování panamského průplavu největší úsilí a nejvíce finančních prostředků, jaké byly do té doby v čase míru vynaloženy. Znovu a znovu stáli před zdánlivě nepřekonatelnými obtížemi a vždy objevili nová důmyslná řešení pro jejich překonání. V roce 1992 zahájili inženýři panamského průplavu práce na rozsáhlém 10letém projektu rozšiřování kanálu. V rámci tohoto projektu má být vyhloubeno a odstřeleno více než 30 milionů kubických metrů horniny a kanál má být rozšířen tak, aby se v něm největší současné nákladní lodě mohly míjet i v jeho nejužších úsecích. Je to poslední kapitola inženýrské ságy, která započala na úsvitu 20. století. Když se Američané v roce 1904 rozhodli dobudovat panamský průplav, inženýři předložili ambiciózní plán, který měl být uskutečněn během 10 let. Tento plán počítal s vybudováním 3 gigantických zdymadel s celkem 6 komorami. Pro zásobování průplavu vodou projektanti navrhli přehrazení Chagres, největší řeky ve střední Panamě. Díky přehradnímu jezeru nemusel být kanál hlouben po celé délce napříč Panamou, protože lodě mohou plout více než 40 kilometrů po jeho hladině. Mezi jezerem a pacifickými zdymadly je však skalnatá panamská šíje, s níž bylo nutno se vypořádat pomocí krumpáčů a bagrů. Je to část kontinentálního předělu, nepřerušeného řetězce horstev táhnoucího se od skalnatých hor v Severní Americe až k Andám na jižním kontinentu. Zde stáli stavitelé průplavu před první velkou zkouškou. Měli vyhloubit zářez 16 kilometrů dlouhý, nejméně 90 metrů široký a více než 100 metrů hluboký. To nebyl jednoduchý úkol. Francouzi se pokusili tuto mocnou překážku prorazit a neuspěli. Největším problémem byly výjimečně nestabilní svahy. Vypadaly jako skála, ale byly tak nevhodně vrstvené a popraskané, že začínaly sjíždět ihned, jakmile se jich dotkla lžíce bagru. Bylo to jako hloubení základů pro dům v blátě. Do boje s kontinentálním předělem vyslala Amerika muže mimořádných kvalit. Jmenoval se John Stevens. Stevens nikdy předtím nebudoval průplavy. Byl to stavitel železnic, proslulý kladením tratí a ražením tunelů i tam, kde to nikdo jiný nedokázal. Když přišel v roce 1905 do Panamy, bylo mu 52 let a měl za sebou téměř 2000 kilometrů železničních tratí po celých Spojených státech. Bude tento železniční stavitel schopen vyhloubit nejobtížnější kanál na světě? John Stevens uvažoval o stavbě, kterou Francouzi opustili. Zajímal ho zvláště jeden úsek kanálu, hluboký zářez v místě zvaném Culebra.
Jako stavitel železnic pochopil základní fakt, který Francouzům unikl. Klíčem k dobytí Kulebry nebylo hloubení, ale odvážení vytěžené horniny. Jedním z největších technologických problémů při stavbě panamského průplavu bylo to, co dnes běžně řeší systémové inženýrství. Problém, jak přemisťovat miliony kubických metrů vytěžené horniny. Nebylo možné ji jen někde nechat. Bylo třeba ji někam vyvést. A k tomu byly nutné koleje. Velmi dokonalý a přizpůsobivý dopravní systém. Pod vedením Johna Stevense bylo na 90 kilometrů široké panamské šíji zakrátko položeno více než 800 kilometrů kolejí a po nich bez ustání jezdily vlaky převážející vytěženou zeminu, dělníky a stavební materiál. Plné vagóny rychle odvážely vytěžený materiál a řady prázdných byly pohotově přistavovány k parním bagrům. Zbýval jeden problém. Jak rychle vysypávat z vagónů 100 000 kubických metrů horniny? Američané neměli po ruce vhodné řešení a proto vynalezli nové. 3 tuny těžký ocelový pluh, tažený silným vrátkem podél celého vlaku plných vagónů. Toto důmyslné zařízení dokázalo v 10 minutách vysypat více zeminy, než bagristé vytěžili během několika hodin. Železnice vyřešila mnoho problémů, ale vyvstal další. Jak přemísťovat kilometry kolejí za postupujícími parními bagry? John Stevens navrhl nové zařízení na překládání kolejí. Tento jednoduchý, ale účinný systém umožňoval pohotově klást koleje podle potřeb postupujícího hloubení kanálu. John Stevens zkonstruoval jeřáb, který popojížděl po trati. Jeho rameno se vyklonilo dopředu, zvedlo část kolejí před sebou a přemístilo ji o kus na stranu. Později se jeřáb přesunul na takto položený úsek kolejí a celý proces se opakoval. John Stevens ale na stavbě nezůstal, aby svůj brilantní plán dokončil. Jakmile tento vynikající železniční stavitel hloubení kanálu zorganizoval, stavbu opustil. Řekl, že nejtěžší bylo vše projekčně připravit a zorganizovat. Když se z panamského průplavu stala jen rutinní gigantická stavba, John Stevens odešel do Ruska hledat nové možnosti uplatnění. Stevensův odchod rozuřil Theodora Roosevelta. Prezident svěřil hloubení průplavu plukovníku Georgi W. Goethlesovi a řekl, ten nesmí odejít, dokud mu to nenařídím. Goethles, absolvent vojenské akademie ve West Pointu, vynikl v armádním sboru inženýrů. Svou téměř absolutní autoritou dokázal stmelit všechny pracovníky na stavbě průplavu do podoby dokonale fungujícího lidského stroje. V celé oblasti stavby zavedl ihned stanné právo a mohl rozkazovat, co se kde bude dělat. Nemusel nikoho přesvědčovat, nemusel nic zdůvodňovat. V roce 1908 Goethles nařídil, že kanál má být o celou polovinu širší, než jak jej plánoval Stevens. Lidé a stroje znovu zaútočili na Kulebru. V čele postupovalo 68 největších těžních strojů, jaké kdy byly postaveny. Mamutích 95-tunových parních bagrů vyrobených firmou Bucyrus v Milwaukee. Každý z těchto obrů mohl nabrat až 8 tun zeminy, 3krát víc než bagry, které používali Francouzi. Gigantické bagry se zahryzávaly ve dne v noci do kontinentálního předělu a plnili každých 5 minut jeden vagón. Den za dnem burácely exploze. 200 tun dynamitu, 800 odstřelů měsíčně. Za soustředěné ofenzivy vedené Georgem Goethlesem byl zářez u Kulebry prohlouben až na 100 metrů.
Tím vznikl nejhlubší výkop na celém zemském povrchu. Turisté se sjížděli do Panamy a přímo s posvátnou hrůzou zírali na to velkolepé dílo. Pro současníky byla stavba panamského průplavu symbolem pokroku. Byl to pro ně jasný důkaz hospodářských a politických předností Spojených států proti všem ostatním zemím. Byl to pro ně důkaz, že jsme vytvořili nový, lepší svět a že všechno na příště už bude jen lepší a větší. Panamská šíje se však nemínila vzdát bez boje. Obrovské sesuvy dokázaly v několika minutách pohltit stroje a potrhat koleje. Zmizela práce několika měsíců. Jako zázrakem zahynulo jen několik ze 6 000 dělníků pracujících v Kulebře. Horší to bylo při práci s dynamitem. Trhači, většinou černí dělníci z Karibských ostrovů, dělali nejnebezpečnější práci. Nikdo přesně nevěděl, kolik dynamitu je zapotřebí na ten který odstřel. Odpálení každé nálože bylo věcí pokusu a omylu. Za chyby se platilo lidskými životy. Při nejhorší nehodě, kdy došlo k předčasnému odpálení nálože, zahynulo 23 dělníků. Jeden dělník z Antil vzpomínal, kusy lidských těl létaly vzduchem jako ptáci. Dokončení zářezu Kulebra trvalo 9 let, déle než kterákoliv jiná etapa budování panamského průplavu. Boj člověka s panamskou šíjí však pokračuje až do dnešních dnů. Současní inženýři v průplavu jsou pro boj se stále neklidnou půdou vyzbrojeni novými zbraněmi. Za pomoci družic sledují pohyby terénu s milimetrovou přesností. Předvídání sesuvů však není totéž jako ochrana proti nim. Inženýři pochybují, že boj s Panamou vůbec někdy skončí. Příroda postavila budovatelům průplavu do cesty mnoho překážek. Kulebra byla jen první z nich. Boj s těmito překážkami tvořil kapitoly historie stavebního inženýrství. Než američtí inženýři začali hloubit panamský průplav, museli rozhodnout, zda budou stavět kanál na úrovni mořské hladiny nebo průplav se zdymadly. Protože kanál na úrovni mořské hladiny bere vodu z oceánu, musí být tak hluboko jako moře. V horách Panamy je však hladina oceánu v hloubce více než 150 metrů. Proto Američané zavrhli původní myšlenku Francouzů hloubit kanál v úrovni oceánu a plánovali stavbu plavebních komor, které nyní zvedají lodě 26 metrů nad moře. Stavba kanálu se zdymadly však představovala další problém. Konstruktéři měli navrhnout a vybudovat zdymadla schopná zvedat lodě o 26 metrů, jenže žádný průplav do té doby tak vysoko lodě nezvedal. Teoreticky by zdymadla měla mít tak silná čerpadla, aby dokázala zvedat vodu a lodě o 26 metrů proti působení zemské tíže. Stavitelé průplavu však nezamýšleli bojovat proti gravitaci. Rozhodli se, že zemská tíže bude pracovat pro ně. Podle mého názoru je na projektu plavební komory nejkrásnější to, že všechna voda, která protéká komorou, teče díky gravitaci. To znamená, že čerpadla nejsou vůbec zapotřebí.
Aby bylo možno využít sílu vody, museli ji budovatelé průplavu zachytit. V Panamě bylo ale mnohem lehčí se pro něco rozhodnout, než to uskutečnit. Panamská šíje je od nepaměti smáčena tropickými dešti. Ročně mohou napršet až 3 metry vody. Nejednou se řeka Chagres, rozvodněná obrovskými lijáky, hnala napříč Panamou od hor až k moři a zanechávala za sebou spoušť. Inženýrům bylo jasné, že nemohou budovat průplav, dokud neskrotí řeku Chagres. Vypočítali, že k ovládnutí běsnící řeky budou muset vybudovat hráz 30 metrů vysokou v délce 2 3/4 kilometru, v té době největší sypanou hráz na světě. Byl to smělý projekt a silně kontroverzní. O 17 let dříve, v roce 1889, se po velkých deštích protrhla jedna z největších amerických sypaných hrází. 12metrová vodní stěna smetla silou niagarských vodopádů město Johnstown v Pensylvánii. Zahynuli 2000 lidí a Johnstown přestal existovat. V obavách před dalším Johnstownem kladli mnozí Američané otázku, zda je rozumné budovat největší zemní hráz na světě v oblasti tak sužované tropickými lijáky. Inženýři však trvali na tom, že jejich hráz musí vydržet. Stavba přehrady započala roku 1906 a byla dokončena v roce 1913. Zadržené vody řeky Chagres zaplavily 410 čtverečních kilometrů džungle a vytvořili Gatunské jezero, největší umělé jezero na světě. Je dlouhé více než 40 kilometrů a tvoří tedy skoro polovinu délky průplavu. Zároveň poskytuje dostatečné množství vody pro provoz zdymadel. Řeka Chagres byla zdrojem života průplavu a je jím dodnes. Dodává vodu do celého systému v nejvyšším místě průplavu, odkud teče plavebními komorami do obou oceánů. Protože hladina Gatunského jezera je ve výšce 26 metrů nad hladinou moře, voda teče k moři samospádem. 3 zdymadla, Gatunské na atlantické straně a Pedro Miguel a Miraflores na straně Tichého oceánu s celkem 6 komorami, fungují jako zátky v gigantické vaně, které drží miliardy kubických metrů vody v jezeře a v plavebních kanálech. Ke zvedání a spouštění lodí ve zdymadlech je zapotřebí jen otvírat a zavírat příslušné ventily. Voda, která se snaží dosáhnout úrovně mořské hladiny, plní plavební komory nebo z nich vytéká a tím zvedá nebo spouští lodi ve zdymadlech. Ke zvednutí jedné lodi je zapotřebí téměř 100 milionů litrů vody a stejné množství je nutné pro spuštění lodi. To představuje množství vody pro velké město na 2 dny. Pro ovládání takového množství vody a proto, aby zdymadla pojala i ty největší lodě, museli inženýři navrhnout největší betonové stavby své doby, tak velké a těžké, že nikdo nemohl s jistotou říci, zda mohou být vůbec postaveny. Zdymadla panamského průplavu byla projektována tak dokonale, že i obrovské současné lodě jimi mohou proplouvat bezpečně, i když jen s rezervou několika desítek centimetrů. K zatahování a vytahování lodí do zdymadla zaměstnanci průplavu používají 4 elektrické lokomotivy, říká se jim mezci, a pojíždějí po obou stranách plavební komory. Jak se loď pohybuje zdymadlem, lodivod průplavu dává pokyny strojvůdcům mezků, kdy mají napnout nebo povolit lana.
Jako rybáři manipulující s obrovským úlovkem udržují lokomotivy i tu největší loď bezpečně mezi stěnami plavební komory. Tento systém funguje dodnes stejně dobře jako v roce 1909, kdy inženýři projektovali z dymadla speciálně pro dvě tehdy největší lodě na světě. Jednou z nich byla z Bruxu nová bitevní loď Pennsylvania, 30 metrů široká a 200 metrů dlouhá. Druhou byl luxusní britský parník, který se teprve stavěl, 265 metrů dlouhý a 28 metrů široký. Byla to největší loď pro osobní přepravu, jaká kdy byla spuštěna na hladinu. I pro tento parník byly plavební komory dimenzovány, ale nikdy jimi neproplul. Jmenoval se Titanic. Aby mohli pojmout i Titanic, musely být plavební komory největšími betonovými stavbami své doby. Byly 33,5 metru široké a téměř 25 metrů vysoké, vyšší než šestipodlažní budova. Na délku měří 305 metrů. I dnes by jedno zdymadlo postavené na výšku bylo čtvrtou nejvyšší budovou na Manhattanu. Převyšovaly by je jen Empire State Building, Chryslerův mrakodrap a Světové středisko obchodu. Jen když jsou plavební komory vypuštěny při opravách, můžeme plně vnímat jejich ohromující rozměry a pochopit, proč ti, kteří se podíleli na jejich stavbě, je přirovnávali k velkým katedrálám. Nikdy předtím nebyl beton ukládán v tak obrovských množstvích a nikdo neměl absolutní jistotu, zda je to vůbec možné. Problém betonáže v takových rozměrech spočívá v tom, že beton je exotermický materiál. Jinými slovy, když tuhne, uvolňuje teplo. Čím vyšší má teplotu, tím větší je nebezpečí vzniku trhlin. A v čím větším objemu beton tuhne, tím jsou praskliny nebezpečnější. Vyskytovaly se ještě další problémy. Stavitelé například neznali přesný poměr štěrku, písku a vody pro nejpevnější beton. A pokud někdy betonáž probíhala příliš pozdě po míchání, směs netuhla správně. Nejobtížnější na celé gigantické stavbě z betonu bylo to, že každý detail z dymadla musel být vytvarován pomocí mohutného dřevěného bednění a kovových forem. Plavební komory musely být odlévány jako v obrovském hrnčířství. Aby byli úspěšní, museli stavitelé průplavu dělat něco, co nikdo dříve nedokázal, ukládat miliony kubických metrů betonu s absolutní přesností a s dokonalým načasováním. Zdálo se to nemožné, ale pro budovatele panamského průplavu nemožné neexistovalo. Mezi obrovské pohyblivé věže napnuli ocelová lana. Na nich visela ohromná vědra a v každém bylo 6 tun čerstvě namíchaného betonu. Věže popojížděly podél staveniště a ukládali beton, kam bylo třeba. Planové jeřáby se stávaly ze 2 věží na kolejích, které popojížděly podél osy kanálu, odvážely vytěženou zeminu a přivážely beton. Byly velmi flexibilní, protože se mohly pohybovat ve 3 směrech. Dopravované náklady se mohly posouvat podél i napříč kanálu současně. Během 2 let bylo pomocí tohoto systému uloženo téměř 3,5 milionu kubických metrů betonu. Množství, ze kterého by se dala postavit zeď 4 metry vysoká, 2,5 metru široká a dlouhá téměř 540 kilometrů. Dnes je ukládání betonu řízeno počítačem, ale na velkých stavbách jsou stále používány technologie vyvinuté pro stavbu panamského průplavu. Projektanti z dymadel završili svůj betonářský triumf ještě dalším mimořádným zdokonalením. V době jaderné energie je obtížné si představit, že naše praprarodiče mohla ohromit elektřina.
Na počátku 20. století ale elektřina znamenala přelom v energetice. Elektřina byla tehdy zcela novou formou energie. Edison postavil první elektrárnu v roce 1881 a panamský průplav se budoval jen o 20 až 30 let později. Pochybuji, že by elektřina byla využívána kdykoliv dříve na stavbě v tak velkém rozsahu. Na rozdíl od parní energie byla elektřina k dispozici okamžitě a v požadovaném množství. Ovládala se stiskem tlačítka. V okamžiku proběhla libovolně dlouhým vedením, aby roztočila nevelké motory, které poháněly obrovské stavební nebo jiné stroje. Ohromné turbíny roztáčené vodami řeky Chagres poháněly 1500 elektromotorů ve zdymadlech panamského průplavu. Průmyslový svět, který byl až do té doby založen na energii páry a svalů, se velmi poučil. Panamský průplav ukázal, co všechno je možné za pomoci nové formy energie elektřiny. Stavitelé průplavu dokonale zvládli techniku betonáže a ve velkém rozsahu využívali elektrickou energii. Jeden velký problém však zbýval. Vrata plavebních komor. Vrata musela být tak pevná, aby udržela 10 000 krychlových metrů vody. Pro největší plavební komory na světě bylo třeba vyrobit nejmohutnější zdymadlová vrata, jaká kdy byla zkonstruována, vysoká jako 6poschodová budova. Aby byla vrata vodotěsná, musela se otvírat a zavírat s dokonalou přesností. Byly to konstruktérské zázraky, neobyčejně masivní a přitom lehké jako pírko. Takové opravdu byly. Na zemi váží každé křídlo vrat téměř 640 tun, ale ve vodě plave. Díky dutému rámu jsou vrata lehčí než voda. To je velmi důležitá vlastnost zdymadlových vrat, protože mechanismus otevírající a uzavírající zdymadlo nemusí pohybovat ocelovými vraty o váze stovek tun, ale vraty, která jsou nadnášena vodou. Vrata jsou uváděna do pohybu masivními ocelovými táhly a ozubenými koly o průměru 6 metrů. Zdá se to neuvěřitelné, ale celý tento systém je poháněn jen jedním elektromotorem o výkonu 30 kW, ne silnějším než motor běžného motocyklu. Když byla vrata dokončena, zkoušeli je konstruktéři otvírat a zavírat na suchu, v plavební komoře bez vody. I tak se křídla vrat otáčela stejně lehce jako obyčejné dveře. Srdcem zdymadel je gravitace, jejich nervovým systémem elektřina. Konstruktéři jim dali také mozek, řídící systém. Původní řídící panely vyrobené v roce 1913 ovládají provoz zdymadel dodnes. Každý panel znázorňuje na modelu provoz celého zdymadla. Na rozdíl od skutečného mozku nesmí řídící systém udělat sebemenší chybu. Když operátor zdymadla otevírá a zavírá ventily, které plní nebo vypouštějí plavební komoru, probíhá celá operace na miniaturním modelu před jeho očima. Všechno musí proběhnout ve správném pořadí. Všechny ovládací prvky jsou navzájem promyšleně propojeny. Nikdo nemůže zapnout spínač nebo otevřít ventil, který není v pořádku. Kdyby k tomu došlo, provoz zdymadla se zablokuje. Soustava zdymadel měla už od počátku celou řadu zabezpečovacích systémů. Bylo to jako organizace vojenské operace, v níž každá jednotka přesně zapadá do příslušných navazujících jednotek tak, aby celek fungoval zcela bezchybně.
Kdyby byl vynechán kterýkoliv prvek nebo krok postupu otevírání nebo zavírání zdymadlových vrat či pohybu lodi v průplavu, systém by přestal fungovat a zablokoval by se. Zdymadla byla dokončena během 4 let. Otevření panamského průplavu se konečně přiblížilo. V květnu 1913 se 2 parní bagry setkali v zářezu u Kulebry a vytěžili několik posledních kubických metrů horniny. Průplav byl dokončen. Potřeboval už jen vodu. 10. října prezident Woodrow Wilson ve Washingtonu stiskl tlačítko a na vzdálenost 5000 kilometrů odpálil v Panamě nálož dynamitu. Exploze vyhodila do vzduchu posledních pár kubíků horniny a voda z Gatunského jezera začala proudit do kanálu v Kulebře. Panamský průplav byl vybudován nejen pro obchodní plavbu, ale také pro vojenské účely. Měl se stát jednou z klíčových staveb americké armády a zároveň jednou z nejzranitelnějších. – 15. srpna 1914 jako první proplul panamským průplavem americký parník Ancon. Sen, starý několik století, se naplnil. Šest měsíců před plánovaným termínem a 4% pod schváleným rozpočtem. Cena za splnění tohoto snu byla však závratná. Spojené státy investovaly do stavby panamského průplavu během 10 let 352 miliony dolarů, 5krát více, než Amerika zaplatila za získání Louisiany a všech ostatních území dohromady. Cena ve zmařených lidských životech byla ještě větší. Američané ztratili při stavbě více než 5 000 a Francouzi dokonce přes 25 000 lidí. Téměř 400 mrtvých na každý kilometr stavby. Stavitelé průplavu uskutečnili jeden z největších projektů všech dob. Jejich dílo však ohrožovaly i síly, které se daly jen těžko předvídat. Téměř 30 let po svém vzniku byl panamský průplav vystaven smrtelnému nebezpečí. Ke konci druhé světové války ohromilo posádku americké válečné lodi operující v Tichém oceánu prehistorické monstrum, které se vynořovalo z mořských hlubin. Byla to japonská ponorka dlouhá 120 metrů, největší podmořské plavidlo té doby. Ponorky řady E400 byly něčím, co svět do té doby ještě neviděl. Byly to gigantické ponorky s výtlakem více než 4000 tun, skoro 2krát delší než největší americké ponorky. Při prohlídce jedné z těchto ponorek objevili američtí námořníci podivnou rouru a dlouhou ocelovou dráhu. Japonci vysvětlili, že roura byla ve skutečnosti leteckým hangárem, ve kterém byl ukryt hydroplán zvaný Serian. Podobné aeronautickým origami byly Seriany doslova složeny do úzkých válcovitých hangárů. Ponorky měly vyplout na hladinu a odstartovat tato letadla katapultováním z paluby. Přísně tajné Seriány měly jediný úkol – zničit panamský průplav. Plán útoku počítal s odstartováním vždy 10 Seriánů z celkem 18 gigantických ponorek operujících u panamských břehů.
Bomby a torpéda na hydroplánech měly zasáhnout nejslabší místa průplavu, Gatunskou přehradu a vrata plavebních komor. Zničením přehrady a zdymadlových vrat měl být průplav vypuštěn jako obrovská vana a tím měla být ochromena doprava Američanů a jejich válečného materiálu na obě světová bojiště. Americké ozbrojené síly si však byly vědomy zranitelnosti panamského průplavu a proto už v prvních dnech války uskutečnili speciální tajný plán. V hloubce 30 metrů pod zdymadly vedlo bludiště chodeb k objektům označovaným zkratkou SIP-7. SIP-7 byly dva gigantické hydraulické zvedáky, každý o hmotnosti 90 tun, které nesly masivní ocelovou desku ukrytou v podzemí. Tento film ukazuje vzácný záběr SIP-7 v činnosti. Obrovská ocelová přehrada, zvedána hydraulickými zvedáky v podzemí, mohla nouzově uzavřít zdymadlo a tím zadržet stovky miliard kubických metrů vody v případě, že by bomba poškodila jeho vrata. Druhá světová válka naštěstí skončila dřív, než Japonci mohli svůj útok na panamský průplav uskutečnit. Namísto toho jejich gigantické ponorky posloužily jako cíl cvičné střelby pro americké námořnictvo. V současné době Národní muzeum pro letectví a vesmír ve Washingtonu rekonstruuje poslední z bombardérů, které měly zničit panamský průplav. Letouny Serian byla jediná letadla, která mohla startovat z ponorek a která byla konstruována jako útočné zbraně. Serian, který máme v muzeu, je jen malou ukázkou těchto zbrojních systémů. A je dobře, že ho máme, protože dokládá, jaké nebezpečí hrozilo panamskému průplavu. Na sklonku 20. století došlo v panamském průplavu k velkým změnám. Technologie budoucnosti zde fungují společně s technikou minulosti. Starší operátoři průplavu používají nejmodernější počítačovou simulaci k tomu, aby učili mladé pracovníky, jak zabránit katastrofám. Největší současné lodě, které proplouvají panamským průplavem, se nazývají Panamaxy. Jsou bezmála 290 metrů dlouhé a 30 metrů široké. Plavební komory jsou dlouhé 305 metrů a jejich šířka je 33,5 metrů. Není tam skutečně žádný prostor pro chybu. Když vplujete bez problémů do zdymadla, odvedete dobrou práci a zaměstnanci se na vás ze široka usmívají. Když se vám něco nepodaří, dívají se jinam. A to je snad ten největší trest. Svět se ale mění také. Více, než si projektanti průplavu mohli představit. Největší současné supertankery a letadlové lodě se už do plavebních komor nevejdou. Uvažuje se o stavbě vysokorychlostních železničních tratí napříč Střední Amerikou, které by funkčně doplňovaly panamský průplav. Blíží se rok 2000 a s ním i datum předání panamského průplavu státu Panama. Superstavba, která kdysi udivovala celý svět, slouží svému účelu dobře dodnes. Od otevření průplavu v roce 1914 jim proplulo téměř 800 000 lodí s bezmála 5 miliardami tun nákladu.
ropa, obilí, počítače, automobily či turisté bez ustání proplouvají 82 kilometrů dlouhým kanálem. 15 000 lodí za rok, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. Ani po 100 letech své existence nezapadne panamský průplav do šera minulosti. Ano, obdivuji ty, kteří budovali tuto stavbu. Když někdy plujete průplavem a vnímáte jeho ohromné rozměry, a když se vás někdo z cestujících zeptá na nějaký detail stavby, začnete o ní hovořit. Zadíváte se na některý z těch pahorků a pocítíte ke všem těm lidem nezměrný obdiv. Tady bezmála před 100 lety se člověk postavil jedné z největších výzev přírody a zvítězil. Dokud bude panamský průplav existovat, bude vždy pomníkem tohoto vítězství. Bude navždy připomínat lidského génia, odvahu a rozhodnost, s níž překonal tolik zdánlivě nezdolných překážek. Připravila tvůrčí skupina Petra Zvoníčka, dramaturg Dušan Jurčík, překlad Jaroslav Závada. Komentář četli Richard Honzovič a Petr Jančařík. Zvuk Vladimír Štěpánek a Bohumila Skalská. Produkce Marcela Tůmová a Daniel Růžička. Režie Tomáš Jančařík. Česká televize 1998.